Milí akademici, vážení novináři, já vás vítám na debatě prezidentských kandidátů na půdě Vysoké školy ekonomické a je mi ctí, že vám v té dnešní diskuzi mohu být jakousi průvodkyní. V první řadě zde chci uvést rektora VŠE, pana Petra Dvořáka, který je naším hostitelem, za což děkujeme. Dobrý večer a všechny také vítám. A také, kromě toho, že nás hostíte, jste garantem na poli ekonomických otázek, protože já jim opravdu nejsem, nebudu nikdy, možná v příštím životě. Moc krát děkujeme za to, že vás tu máme. Mě to osobně trochu uklidňuje. Pořadatelem debaty je tedy, jak už víte, VŠE ve spolupráci s klubem mladých politologů, který reprezentuje studentskou obec VŠE a který se společně s ekonomy Vysoké školy ekonomické podílel na přípravě některých z dotazů, které dnes padnou. K mikrofonu proto zvu studenty Jakuba Němce a Jana Hartmana, kteří se také přijdou zaradovat z toho, že jsme se tu dnes v podvečer takto sešli. Bohužel pro vás nemáme křesílko, ale vy si postojíte. Vážené dámy, vážení pánové, chtěl bych vám velice poděkovat, že jste na dnešní debatu dorazili. Chtěl bych poděkovat kandidátům, že přijali pozvání a na dnešní debatu dorazili. Chtěl bych poděkovat eventovému centru PR oddělení a vedení Vysoké školy ekonomické, bez nichž by tato debata vzniknout nemohla. A samozřejmě velký dík taky patří všem členům klubu mladých politologů, kteří se do organizace této akce jakkoliv zapojili. Takže za nás ještě jednou moc děkujeme a vracíme slovo Emě Smetaně. Děkujeme moc. Debatovat. Já děkuji publiku za to, že už teď je sympatické. Debatovat bez debatujících by pochopitelně bylo poněkud obtížné, takže proto hned zkraje děkuji těm kandidátům, kteří se rozhodli tohle pozvání vyslyšet a skutečně dorazit, udělat si na nás čas. Přičemž, aby bylo jasno, kandidáty, které jsme s pozvánkou na debatu oslovili, jsme vybírali podle průzkumu předvolebních preferencí z první poloviny října zpracované společností Ipsos. Přivítejte prosím ekonomku, vysokoškolskou profesorku, bývalou předsedkyni Komise pro spravedlivé důchody a bývalou rektorku Mendelovy univerzity v Brně, paní Danuši Nerudovou. Senátor, bývalý diplomat a bývalý prezidentský kandidát. V roce 2018 se umístil na třetím místě. Nositel monackého řádu svatého Karla a francouzského řádu čestné legie, pan Pavel Fischer. Dobrý den. A v posledních, respektive v těch předešlých prezidentských volbách kandidoval rovněž Marek Hilšer, lékař, politolog, senátor a nejmladší uchazeč o pozici hlavy státu. Pane Hilšere, vítejte. Pozvání na dnešní debatu přijel také předseda Českomoravské konfederace odborových svazů, člověk, který své cíle shrnuje do motta, cituji, důstojný život pro všechny. Dámy a pánové, Josef Středula, hezký večer. A pětici našich hostů uzavírá matematik, filantrop, autor volebního systému D21, miliardář Karel Janeček. Vítáme i vás. Pozvání do naší debaty bohužel nepřijali bývalý premiér a kandidát hnutí ANO Andrej Babiš, ani bývalý armádní generál ve výslužbě Petr Pavel, tedy ti prezidentští kandidáti, kteří by se podle posledního průzkumu agentury Median, asi 3 dny starého, utkali ve druhém kole. Bohužel jim to tedy jejich časový rozvrh neumožnil, dnes mají jiné povinnosti. A navazuji rovnou první otázkou na úvod pro vás, pro všechny. Jste smíření s představou, že pro vás prezidentská kandidatura a celé tohle dobrodružství skončí před branami druhého kola? Paní Nerudová, kdybyste to zahájila. Tak, funguje? Myslím, že ano. Dobrý večer a já děkuji za pozvání a na úvod si dovolím jenom říct, že doufám, že ta dnešní diskuze nebude tak výbušná, aby někdo z kandidátů musel být evakuován z této auly. Doufám, že...
A co se týká té první otázky, tak myslím, že ten, kdo kandiduje na funkci prezidenta nebo prezidentky České republiky a říká, že udělá maximum pro to, aby byl zvolen, důvěřují mu lidé, má v nich podporu, tak nikdy nemůže myslet na to, že by skončil před branami prvního nebo druhého kola. Takže ten, kdo tu kandidaturu bere seriózně a chce vyhrát, tak s tou myšlenkou uléhá na lůžko a ráno s tou myšlenkou vstává. Takže odpověď na moji otázku je ne. Pane Středulo, vy také věříte, že se dostanete do druhého kola? Rozhodně. Já vám děkuji. Se omlouvám, že vás takto dostávám do úzkých. Jen vůbec mě nedostáváte do úzkých, já jsem ráda, že dojde i na další otázky. Kdyby byly všechny odpovědi takto stručné, dozvíme se vše, co potřebujeme. Pane Fischere. Ano. Jste smířen s tím, že dobrodružství skončí před branami druhého kola prezidentské volby? Když soutěžíte, tak soutěžíte naplno a pravidla jsou jasná, takže jsem připraven na druhé kolo. Takže vlastně ne. Ne. Takže ano, děkuju. Pane Hilšere, pro jistotu nám na úvod řekněte, na kterou otázku odpovídáte, abychom to ano či ne vyhodnotili správně. Já se vším, co mi osud přinese a já věřím v to, že se mi podaří přesvědčit voliče k tomu, aby mě poslali konečně do druhého kola už jenom proto, jak říká moje žena, řekni jim to, abys nemusel kandidovat znovu. Pane Janečku? Já jsem přesvědčen, že pravděpodobně, že se dostanou do druhého kola je větší než zlatý řez fí, neboli odmocnil z 5-1 to celé mno dvěma, jak už jsem opakovaně říkal v rozhovorech. A pokud by se měla zrealizovat ta nízká zbytková pravděpodobnost, tak já jsem smířen se životem a je to naprosto v pořádku. Pánové a dámo, koho byste volili v prvním kole, kdybyste nemohli volit sami sebe? Pane Středulo? V této chvíli vím, koho bych nevolil a koho bych volil, tak by to rozhodně musel být jeden z kandidátů, který nemá komunistickou minulost a někdo, kdo zvládne to, co nás čeká v České republice. Já už jsem to jméno jednou řekl, já ho zopakuji, přestože ještě 25. listopadu očekáváme, jak se vyjádří ministerstvo vnitra, ale já jsem už dříve řekl, že je to Pavel Fischer. Tak v tom případě si Pavel Fischer vezme mikrofon a řekne nám, že by volil pana Středulu, anebo ne? Je to nahrávka na smeč, tak ano. Takže tady přinejmenším vzniká veliké přátelství, to jsme samozřejmě rádi. Pane Janečku, koho byste volil vy, pokud ne sebe? Já jsem této otázce se nevěnoval, já vím, koho bych nevolil, jednoho kandidáta, kterého bych nevolil, ale víc nebudu odpovídat. A proč ne? Protože jsem to neřešil, zatím to není pro tak mě relevantní otázka. Tak ono by skutečně záleželo, jaká kombinace kandidátů by se objevila, takže opravdu nemám to rozmyšlenou. Já vám děkuji za odpověď, byť se nekonala. Paní Nerudová? No já vás asi taky nenatchnu, já bych volila toho, kdo by ve svém programu měl to, že se zaměřuje na budoucnost naší země. A kdo by to byl, vám taky neřeknu, protože si myslím, že to pole, když by někdo z nás nekandidoval, by prostě vypadalo zřejmě možná úplně jinak. Takže to jsou takové hypotetické úvahy. Pane Hilšere. No já závidím panovi Středulovi a panovi Fischerovi, že v tom mají jasno. Já teda v tom úplně jasno zatím ještě nemám, i když je pravda, že kandidáti by měli o těch věcech jako hodně uvažovat. Ale já si počkám ještě na tu kampaň. Já myslím, že to je předčasné kampaň. Začíná, nebo respektive uzávěrky byly včera. Já to budu sledovat, uvidíme, co všechno se ještě dozvíme během té kampaně a pak se budu rozhodovat. Že zatím máte všechny rád? Tak to úplně není. Asi bych udělal nějakou vylučovací metodu a někoho bych vyloučil, ale to asi nemá smysl teď říkat.
Za jakých okolností byste byli ochotni odstoupit od kandidatury a vlastně podpořit skutečně jiného kandidáta, tak jak to na Slovensku udělal v únoru 2019 favorit prezidentské volby vědec Robert Mistrík ve prospěch Zuzany Čaputové? Pane Janečku. Tak zde v té aktuální nastavení taková situace prostě není. Musela by to být situace, kdyby hrozilo, že do druhé kola by se dostali kombinace populistů a extremistů dvou lidí, což nyní nehrozí, protože takový jeden kandidát, který by hrozil, je pouze jeden. Takže není k tomu důvod. Děkuji za matematickou odpověď. Pane Středulo? Já bych neodstoupil. Protože kdybych odstoupil, tak bych jednomu kandidátovi rozhodně uhladil cestičku a to Andrej Babiš, a to neudělám. Máte pocit, že vaši voliči by mohli utéct jedině tímto směrem? Já si myslím, že člověk si musí být vědom toho, do čeho jde a co může svým krokem způsobit. A v tom případě jsem si toho vědom a proto ta odpověď byla tak jednoznačná, jak jsem ji řekl. Pane Hilšere? No, tak uvidíme, jestli se ještě objeví Zuzana Čaputová. Zatím ji mezi těmi kandidáty nevidím. Tak třeba. Já ji teda vidím. Já musím říct, že sedí vedle mě. Já jsem četla titulek, že jste si velmi podobný Zuzaně Čaputové. Tak no, vidím. Že jako, já bych byla opatrná s tím, jestli tu sedí nebo nesedí. Já bych to úplně nepřeháněl. Ale já jsem teda byla překvapená, ale taky tam vidím nějakou podobu. Byla tady otázka na odstoupení, takže asi bych neodstupoval, kdybych se považoval za Zuzanu Čaputová. Považujete? To by odstoupila Zuzana Čaputová. Ne, já se nepovažuji za Zuzanu Čaputovou, ale myslím si, že v některé věci mám se Zuzanou Čaputovou podobné, a to je ta aktivistická minulost, respektive Zuzana Čaputová vlastně vystupovala jako právnický aktivista, dá se říct, a na Slovensku vlastně bojovala proti nejrůznějším mafiím a má to stále na Slovensku velmi a velmi těžké. Takže v tomto ohledu si myslím, že tam jistá podobnost je, a až se ta skutečná Zuzana Čaputová objeví, tak já budu zvažovat to, jestli odstoupit nebo ne. Myslím si, že zatím je to předčasné, ale jinak také mohu říci, pokud by hrozila situace, že by mohli do druhého kola postoupit nějací extremisté, a to na tom Slovensku docela bylo, pokud si dobře vzpomínám, protože tam byla řada vlastně takových těch úplně ultrapravicových kandidátů, takže to dávalo smysl, ale to zatím nevypadá. Tady všichni, co jsme, snad myslím pan Fischer, paní Nerudová, nevím, jestli pan Středula, tak se ukazuje, že v tom, včetně mě, takže v tom druhém kole bychom mohli porazit klidně i Andreje Babiše, tak to vypadá docela dobře. Já jsem optimista a pojďme toho, nebojme se do toho, volme srdcem, volme... K tomu se dostaneme, děkuji vám. Paní Nerudová, vy se Zuzanou Čaputovou máte společnou přinejmenším jednu věc, tak se vás tedy taky zeptám, aby to bylo fér, jestli jste Zuzana Čaputová, jestli se tak nějakým způsobem cítíte, ono to tak visí ve vzduchu, tahle otázka. Tak ať to máme z krku, a ve prospěch koho byste případně a za jakých okolností byla ochotná odstoupit a někoho podpořit? Já jsem velmi ráda vlastně, že tady ta diskuze se otevřela, protože jsou tady přítomní novináři, kteří velmi často a rádi dělají tu zkratku a píšou o tom. A tak jsem ráda, že vlastně je pan Hilšer jako přesvědčuje novináře, že nejsem Zuzana Čaputová, že na to nejsem sama, na to přesvědčování těch novinářů, že to tak není. Ale vraťme se zpátky k té otázce. Ta situace u nás je jiná. U nás nekandiduje Fico a nekandiduje ani Kotleba. Tenkrát kandidovali na Slovensku. Takže v tom prvním kole to klidně může být volba srdcem, nikoli fráciem, protože taková situace, jako na Slovensku, u nás rozhodně nehrozí. Děkuji. A ještě stejná otázka pro pana Fischera. Tím nejtěžším soupeřem pro Českou republiku je dneska kandidatura Andreje Babiše, protože on je ve vážném konfliktu zájmu. A čím silnější bude politický program nebo politická diskuse před touhle prezidentskou volbou, tím lépe. Proto je potřeba, aby v té prezidentské soutěži byli lidé s dlouhou zkušeností s praktickou politikou. A já mám za to, že zatím ptát se na to, co by se stalo, kdyby, za jakých okolností, je na můj vkus trochu předčasné.
Doba přeje odvážným a já mám pocit, že je potřeba prokázat, že se nebojíme do toho jít. Proto jsem tady a na tu otázku s prominutím dneska neodpovím. Já totiž takovou situaci zatím nevidím. Děkuji. Proč je důležité s kandidáty mluvit o ekonomických tématech? To je otázka pro pana rektora VŠE. Petra Dvořáka, máte slovo. Děkuji. Prezident nemá bezprostřední pravomoci, na základě kterých by mohl přímo zasahovat do formování hospodářské politiky vlády. Nicméně má významnou roli v zákonodárném procesu, kdy svým rozhodnutím může vracet zákony poslanecké sněmovně, rozhoduje o personálním složení bankovní rady České národní banky a Nejvyššího kontrolního úřadu a v neposlední řadě svou autoritou a postojem k důležitým ekonomickým otázkám může ovlivnit nejen veřejné mínění, ale i rozhodování politiků a biznismenů. Proto by veřejnost měla znát, jak se budoucí prezident ve stěžejních ekonomických otázkách bude rozhodovat a jaké kroky při řešení klíčových ekonomických problémů současnosti bude podporovat. A kde jinde, než na Vysoké škole ekonomické v Praze, největší ekonomické univerzitě České republice, by byl vhodnější prostor pro diskuzi k těmto otázkám. Pevně věřím, že touto dnešní diskusí Vysoká škola ekonomická významně přispěje k nastolení ekonomických témat a problémů, ke kterým by budoucí prezident naší republiky měl mít jasný postoj a měl by také být i připraven se aktivně podílet na jejich řešení. A kde jinde by měl být schopen své názory obhájit, než před publikem složeným z mladých vzdělaných ekonomů, kteří budou schopni objektivně a kompetentně tyto názory posoudit. Nuže, pusťme se do toho. Já vám mnohokrát děkuji. Pánové, necítíte v ekonomických otázkách určitou nevýhodu vedle ekonomky Danuše Nerudové, pane Středulo? Já si myslím, že je to taky o té praxi, kterou člověk má. Já se v ekonomice pohybuju opravdu více než 30 let, ať už to na úrovni mikro, tak makro a všechny jednání, které vedu jak na úrovni České republiky, tak na úrovni Evropy a v tomto případě se cítím velmi komfortně. Děkuji vám, pane Fischere. Já se cítím komfortně proto, že okruh kompetencí, které jsme zmiňovali, NKÚ nebo zejména a především Česká národní banka je poměrně jasně vymezen ústavními pravomocemi prezidenta. V případě centrální banky se jedná o 7 členů, které prezident jmenuje úplně bez konzultace, respektive bez spolupodpisu předsedy vlády. To znamená, že v tom má obrovskou odpovědnost. Má tedy odpovědnost nejenom za to, koho vybere, ale jak to udělá, aby nepřekvapoval trhy, aby dopředu konzultoval a aby bylo jasné, s kým konzultuje a koho zvažuje. Praxe Miloše Zemana, zejména v těch posledních měsících, ukázala, že umí zaskočit dokonce i ty nejinformovanější z komentátorů a z novinářů. A proto si myslím, že tady je potřeba nejenom rozumět těm makroekonomickým otázkám, ale také správně nastavit ten proces jmenování. A tomu procesu, který zůstává na prezidentovi, přece by slušelo, kdyby se prezident radil, kdyby jeho tým konzultoval a tak jako v Americe probíhají hearings, slyšení, tak přeci český prezident může se ptát na trhu těch účastníků trhu nebo akademické obce expertů. A tohle mi tady chybí. A z tohohle pohledu vidíme, že nejde jenom o kompetenci prezidenta rozumět makroekonomickým otázkám, ale také nastavit ten proces tak, aby třeba neohrozil kurz koruny, jako to způsobil Miloš Zeman v tom posledním případě. Takže ano, makroekonomické otázky jsou důležité, ale ten proces jmenování, to je politikum a v tom může prezident udělat hodně, aby neublížil České republice. Takže to bych udělal. Pane Janečku? Možná se o tolik neví a já kromě toho, že jsem matematik, tak jsem i ekonom. Mám titul MBA ve financích. Tak to mea culpa. V tom případě ta otázka stojí křivě a za to se omlouvám. Vy jste tedy ekonom. Je to pořád, pro mě to je nová informace. Ano a vlastně ve své, takže mám titul MBA a ve své disertaci jsem dělal kromě matematiky ve spolupráci s tehdy GSIA na Carnegie Mellon University, později Tepper School of Business a vzhledem ke své práci na volebních systémech jsem dlouhodobě intenzivně studoval volební systémy a mohu říci, že jednak teda mám odborné vzdělání v teorii užitkových funkcí, v teorii her a také ve volebních systémech, v teorii i praxi volebních systémů. Děkuji. Pane Hilšere, máte taky nějaký titul, o kterým zatím nevíme? Myslím, že jste jmenovala.
Já jsem vystudovaný politolog, který je sice jenom bakalář politologie a vystudovaný lékař. Věnoval jsem se vědecké činnosti na lékařské fakultě, takže samozřejmě nebudu předstírat to, že jsem ekonoma, že mám nějaký hluboký vhled do ekonomických otázek. Ale já... Že zpátky k té otázce, ano, jestli ano. Jste kvůli tomu vedle paní Nerudové. Tak to vysvětluji, že komplex asi necítím, ale asi bude erudovanější paní profesorka i pan Janeček, pokud jsou vystudovaní ekonomové. Nicméně já si myslím, že prezident vlastně není jakýmsi poradcem, ekonomickým poradcem vlády. Mám za to, že ekonomické strategie vytváří vláda, to je podstatné, a že prezident by jaksi měl v těch otázkách být možná zdrženlivý a politika se přeci jenom vytváří v těchto ohledech se vytváří někde jinde. Mně je jasné jako politologovi, že jsme v parlamentním systému demokracie, takže ten prezident by podle mého názoru neměl aspirovat na ekonomického poradce vládě. Ale myslím si, a o tom jsem přesvědčen, že by měl vlastně upozorňovat na důležité ekonomické problémy, které často padají pod stůl, které vláda a politici na té nižší úrovni v parlamentu nechtějí řešit, protože jsou prostě nepohodlné. Myslím, že by se měl také zabývat tím, jak je ten systém v řadě ohledů prostě nastavený, jestli je spravedlivý, a měl by se také zastávat i v tom ekonomickém pohledu těch potřebných, protože prezident by měl být svorníkem společnosti a měl by být tím, kdo vlastně jak si dbá i na ty, kteří jsou ohroženi v té společnosti i z ekonomického hlediska, a za těmi by měl taky stát. Takže to je můj pohled a nepochybně se obklopím řadou lidí, kteří, a už dneska i se s nimi radím, kteří ekonomii rozumí, a doma mám vystudovanou ekonomku, takže bych zašel i za svou ženou, která tady dělala doktorskou promoci teď v pátek, takže chodil bych na rady i doma. Děkujeme moc. Paní Nerudová, aby to bylo spravedlivé, kde jsou naopak vaše největší rezervy? Čemu opravdu nerozumíte? No, já teda musím přiznat, že čemu opravdu nerozumím, tak někdy nerozumím tomu, o čem hovoří mé děti, protože ten vývoj v informačních technologiích jde tak strašně rychle, že jenom nedávno jsem zjistila, co je to třeba Discord, a byla jsem strašně překvapená. Takže v tomto teda já osobně vnímám velký handicap. Říká kandidátka, která nejvíc používá všechny sociální sítě, pokud se nemýlím. Přesně tak, ale věřte tomu nebo ne, tak i ti mladí, které mám v týmu, tak mi říkají, že ten vývoj jde tak strašně rychle dopředu, že i oni koukají, když se baví s těmi náctiletými o tom, jaké nejnovější aplikace využívají. Takže To je ta oblast, kde cítím velký handicap, že nestíhám sledovat ten vývoj, kam se to ubírá, a musím velmi často si od dětí nechávat vysvětlovat, co to vlastně je. Někdo se radí se ženou, někdo s dětmi, to jsme to dopracovali. Druhé téma dnešní debaty, školství, včetně toho vysokoškolského. Pane rektore, je to vaše. Školství, ano, jsme na akademické půdě a v publiku, jak jsem říkal, je především akademická obec Vysoké školy ekonomické. Začínáme tedy právě v oblasti vysokého školství. O jeho významu pro celou společnost asi nebude sporu. Zaměříme se proto spíše na ekonomickou stránku, která je pro rozvoj vysokého školství nesmírně důležitá, což v dnešní složité době platí asi dvojnásob. Nárůst rozpočtu veřejných vysokých škol pro příští rok nepokrývá ani míru inflace. Navíc výrazně rostoucí ceny energií nutí školy ukrojit ze svých rozpočtů na pokrytí těchto nákladů mnohem vyšší částku, než tomu bylo dosud. Jak je na tom vysoké školství české aktuálně a kde brát zdroje na financování jeho dalšího rozvoje? To je otázka, před kterou stojí dneska vysoké školy. Já vám děkuji. Je to skutečně tak, že v rámci úvah o financování českého vysokého školství zaznívá i varianta znovu zavedení školného, respektive zavedení školného. Jste pro, paní Nerudová? Já jsem proti zavedení školného a řeknu vám proč. Jsem proti zavedení školného z toho důvodu, že náš systém vzdělávání v této zemi je extrémně nepropustný.
To, jaký máte sociální původ, determinuje stupeň vzdělání, který dosáhnete. Děti ze sociálně slabých rodin mají velmi nízkou pravděpodobnost, že budou mít šanci vystudovat vysokou školu. To je jeden důvod. Druhý důvod je ten, že ta kvalita našeho vzdělávacího systému není rovnoměrná v regionech naší země. Kvalita významně kolísá a jsou regiony, kde není dostupné kvalitní školství a jsou regiony, kde dokonce nejsou, kde není ani žádná univerzita. A za třetí, abychom mohli vůbec diskutovat o zavádění školného v České republice, tak tomu by muselo předcházet, že vláda povede velmi seriózní diskuzi o tom, jakým způsobem zajistí sociální program pro studenty ze slabších sociálních rodin a jakým způsobem bude zajištěno to, aby na bankovním trhu byly dostupné půjčky pro studenty. Nic z toho se neděje a já si troufám tvrdit, že změna kvality, zvýšení kvality našeho systému vzdělávání, tak, aby ten systém byl propustný, aby děti ze sociálně slabých rodin dosáhly na vysokoškolské vzdělání, aby v regionech, kde je nižší kvalita života, bylo taky kvalitní školství, že to je běh na tak dlouhou trať, že v tuto chvíli bychom o zavádění školného vůbec neměli diskutovat. Pane Hilšere? Já jsem dlouhodobě patřil k těm, kteří se touto otázkou, nebo které tato otázka trápila. Už v roce 2004 jsem byl mezi studenty, kteří protestovali v týdnu neklidu. Pak jsem byl mezi studenty, kteří protestovali v roce, myslím, 2012 nebo 2011. Házeli jsme melouny. Takže už i jako člen akademické obce, 90 melounů tehdy, vzpomínáte na to? A už tehdy jako člen akademické obce jsem opravdu tu věc prožíval i jako učitel na vysoké škole, protože jako asistent vlastně musím říct, že ta situace učitelů a hledání kvalitních učitelů, to prostě není jako snadná věc. A je tedy důležité, a teď odpovím na tu otázku, jakým způsobem to zařídit. Já se nekloním jednoznačně k tomu, aby bylo školné v současné době zavedeno. Myslím si, že ale je potřeba také, a vím to i jako učitel, i jako student, motivovat k tomu, aby s některými statky nebylo příliš mrháno a plýtváno. Takže si dovedu představit třeba možná nějaké zavedení nějakých příspěvků na začátku akademického roku, zápisného, ale v takové formě, aby to nevedlo k tomu, o čem tady mluvila paní profesorka Nerudová, ale aby to vedlo k jakési motivaci toho neplýtvat těmi možnostmi, které jsou, a možná by to do určité míry, ale myslím, že by to nehrálo vlastně žádnou moc velkou významnou roli pro tu ekonomickou situaci vysokých škol. Takže velmi negativně vnímám to, že se snižují prostředky, to, že se vysoké školy v tomto ohledu a i věda vlastně není dostatečným způsobem podporována. Pane Janečku? Já vidím argumenty pro i proti zavedení školství. Sice nerozumím, nemyslím, že argument, že vysoké školy mají různou kvalitu, je argument proti zavedení, nicméně rozhodně rovný přístup ke vzdělání je naprosto zásadní argument. Na druhé straně ovšem stojí to, že pro mnoho lidí to, co je zadarmo, má třeba nižší hodnotu, je to ten psychologický aspekt. Zároveň často nebo mnoho studentů třeba zbytečně prodlužuje své studium a tak dále. Takže jisté školné by mohlo být jistým i motivujícím faktorem. Na druhou stranu, ale to, co je naprosto klíčové, že my musíme zajistit rovný přístup ke vzdělání všem lidem. To znamená, pokud bychom měli uvažovat o zavedení školného, a já se domnívám, že to mohlo dávat smysl za velmi omezujících podmínek, a ty nutné podmínky jsou, že studenti musí mít přístup například k studentským půjčkám a dalším. Konec konců, ano, je argument, že studenti z nízkých příjmových skupin to mají mnohem těžší se studiem. To je pravda, ale to mají vlastně i teď na pokrytí nákladů. Takže podle mého názoru, kdyby se vymyslel chytrý, dobrý, efektivní systém studentských půjček, tak to dává smysl. Pane Středulo?
Já jsem jednoznačně proti takovému přístupu. V žádném případě. Je to můj konzistentní názor dlouhou dobu a musí být vzdělání na vysokých školách otevřené. To, o čem tady říkal pan rektor, to je systémový problém, ale z jiného pohledu, nikoli z pohledu studentů. To je problém vlády, že není schopna zabezpečit systémové financování dostatečné pro vysokoškolské studia u kamenných vysokých škol. To je opravdu obrovský průšvih a to, co se děje teď, obrovský deficit, který způsobil politik svým špatným rozhodováním. Který politik? Politici jak minulé vlády, tak současné vlády, protože se jen prohlubuje deficit veřejných financí a to, že nedostáváte dostatečné i při současné inflaci, to přece není možné přenést na studenta. Student to nespůsobil. Už tak představa, že je vysoká škola něčím levným pro studenta nebo pro jeho rodinu, tak to není pravda. Navíc ty poslední průzkumy ukazují, že čeští studenti vysokoškolští nejčastěji pracují při svém profesi. Já chci, aby měli čas na studium, aby se tomu věnovali, aby měli dostat času a ne, aby hledali další zdroje na to, aby mohli vůbec finančně zvládnout své studium, v tomto případě na vysoké škole. Takže tady těch výčitek je daleko větší množství z mé strany, protože jak můžeme zabezpečovat budoucnost České republiky, když nejsme schopni zvládnout ani financování tak základní věci, jako je dostatečné, kvalitní vysokoškolské studium pro co nejširší škálu českých obyvatel. Neselektujme lidi podle toho, jestli jsou a z jaké sociální skupiny. Umožněme to, protože to je jediný způsob, jak můžeme přesně překročit tyto sociální skupiny. Doveďme to vzdělání do konce a postavme se tomu čelem. Není možné tady tyto hašteření ve smyslu. My na jedné straně politici říkají, my jsme proto, aby bylo lepší vzdělávání. Na straně druhé tam nedají dostatečné finanční prostředky. A o doktorandském studiu si myslím, že už se i na vysokých školách hovoří velmi dlouho. Je nedořešené a není přece možné, aby když někdo chce dosáhnout tohoto stupně vzdělání, aby šel někde do zahraničí. On už tam taky může zůstat a tu kvalitu, kterou má, tak už se nám nemusí vrátit domů. Takže v tomto případě jsem pro, aby tyto investice byly považovány za základní pro budoucnost a vlády, ať už ty minulé, nebo zejména ty budoucí, aby v této věci opravdu mysleli navíc, než jenom sami na sebe. Máme v té odpovědi hledat i zdůvodnění toho, proč vy sám vysokou školu vystudovanou nemáte? Já jsem končil mé středoškolské vzdělání v roce 1986. A jsem z poměru, kde mý rodiče, nejsem přesvědčen, že by to vše zvládli, protože jsme tři kluci, kteří opravdu, a můj táta měl dvě zaměstnání a máma se o nás starala a opravdu to nebylo tak jednoduché. A ta střední škola, kterou jsem absolvoval, byla technického směru, byla to strojnická a průmyslovka, velmi dobrá a já jsem se rozhodl poté, co jsem absolvoval, že půjdu do práce, abych mohl mít nějaké finanční prostředky, abych mé rodiče nezatěžoval. Pane Fischere. Děkuji za otázku ve věci školného a zavedení školného na vysokých školách mám následující názor. Vzdělání, to je budoucnost. Mladí, to je budoucnost. A investovat do budoucnosti je přeci v našem společném zájmu. Proto bych byl velmi obezřetný v tom zavádět školné, tak jak to někteří předřečníci naznačili, protože v případě některého studia, například lékařského, by ty čísla byly tak vysoká, že by to bylo velmi těžké zaplatit. A ve věci těch půjček pro studenty doporučuji, abychom se podívali i na negativní dopady těch půjček, které, když se přeženou, když se ty půjčky vyšroubují příliš vysoko, tak v podstatě pauperizují nebo vytvářejí chudobu u těch, kteří si potom tu půjčku vezmou. Tady bych byl velmi opatrný, to znamená, jde o budoucnost, jde o mladé, jde o vzdělání a do toho je potřeba investovat a je to náš společný zájem, takže já jsem proti. 26. června 2015, citát současné hlavy státu Miloše Zemana. Povolání učitele je pro společnost daleko důležitější než povolání třeba bankéře. Konec citátu. Pane Janečku, souhlasíte?
Já bych řekl, že všechny povolání mají svoji důležitost. Jde spíš o tom, jak to člověk dělá, to, co vnímám, že v té dnešní kritické době je nejvíc důležité, abych si co nejvíc z nás, ideálně každý z nás, naše povolání, práci, která je naplňující, která je pro nás inspirací a která je naším posláním, což bohužel v naší zemi a ono vůbec ve světě se neděje. V naší zemi, pokud jim pouze 11% lidí dělá svoji práci jako svoji náplň, jako své poslání. Takže moje odpověď na to je, nemohl bych to tak říct. Samozřejmě práce učitele je naprosto zásadní, je to zásadní pro výchovu. Na druhou stranu, ale my, alespoň teda v té společnosti, jak funguje dnes, tak potřebujeme bankovní systém, jinak by se prostě ekonomika zhoršila. Takže já bych těmto kategorickým rozdělováním se vyhnul. Pane Středulo? Za mě je každá práce důležitá. Pokud existuje, má svůj důvod. Má svůj důvod pro existenci, protože někdo si ji poptává. V případě učitelů, a to na všech stupních, ať už to se týká mateřských škol, ať už se jí týká základního školství, středního nebo vysokého, ale já bych chtěl, aby v České republice taky existoval systém celoživotního vzdělávání. Ten vůbec jsme nerozvinuli a je to poměrně velký problém pro generaci, která už je dlouhou dobu ekonomicky aktivní. Co se týká toho, kdo je víc, já myslím, že nikdo se takto aniž, i když té profesie, tak se nepasuje, že je více. Ale samozřejmě míra zodpovědnosti učitele, ale i nepedagogického pracovníka, který se třeba stará na základní škole v družině o své svěřence, tak dává vždycky nám něco do života. A já si taky vzpomínám na své učitele, profesory a musím říct, že si nesmírně vážím toho, že jsem mohl ve svém povolání udělat něco pro to, aby měli lepší odměňování, než měli. Protože ta důstojnost k profesi učitele se mimo jiné ve společnosti projeví tím, že jsme schopni je zaplatit. A byla nedávno ještě doba, kdy učitele utíkali ze školství, přestože byli vzděláni v tomto oboru, měli všechny znalosti a dovednosti, ale protože bylo nedostatečně placené, tak odcházeli mimo obor. Teď jsem rád, že se dohodla ta hranice 130%, ale pozor, teď je to pro regionální školství, ale u vysokoškolských pedagogů je ta situace mnohem vážnější. Už se dostáváme do situací, že lidé, kteří pracují tady i na vysoké škole ekonomické či dalších vysokých školách, tak mají v některých případech nižší odměnu za svou práci než v regionálním školství. Takže zase další nerovnost, zase další problém. Važme si učitelů, važme si učitelek, važme si všech, které nás připraví na budoucnost. A to se musí projevit nejenom v prestiži, ale zároveň v odměně za to povolání. Ti lidé nejenom to dělají srdcem, ale taky musí za to vyžít. Jestli toto se nám podaří, tak v tom případě věřím tomu, že nebudeme rozdělovat společnost na to, kdo v které profesi je, ale budeme si vážit každého, kdo ty profese dělá s láskou, s odhodláním a hlavně je schopen se za to uživit. Pane Hilšere? Tak Miloš Zeman je známý tím, že rád vytváří konflikty a vlastně nesejde na tom mezi kým a možná z toho čerpá i energii. A já si myslím, že by prezident takto jednat neměl, že by neměl vytvářet konflikty ani mezi povoláními, ani mezi různými skupinami a různými menšinami a tak dále, a tak dále. Takže já bych takto nehovořil. I když jsem vysokoškolský učitel, tak by mě to vlastně jako mohlo potěšit, ale já si vážím každé práce, každá práce má nepochybně svůj význam, ale to už si myslím, že ví děti na základní škole a střední škole a tak dále. Takže tyto konflikty opravdu jsou nepříjemné a myslím si, že by se takto prezident chovat neměl. Pane Fischere? Bankéř a učitel? Zatímco u bankéře předpokládáme, že bude více fungovat trh, tržní prostředí a nabídka a poptávka, tak učitel to je přeci povolání ve veřejném zájmu. A úlohou státu a veřejných autorit je, aby se učitelské povolání stávalo nejenom prestižním z hlediska odměňování, ale také z hlediska výběru adeptů. Aby to nebylo tak, že na pedagogický směr jdou jenom ti, co tak nějak zbyli. Ale aby to byla prestižní věc, výběrová záležitost a takhle se to třeba stavělo s reformou školního systému v Singapuru nebo ve Finsku. Tam bych se chodil učit, nejenom tedy bankéře potřebujeme, ale pracovat chytrým způsobem s kandidáty na učitelství je vlastně v našem společném veřejném zájmu a to u nás zatím neděláme. V tom může prezident přeci něco udělat.
Děkuji. A paní Nerudová. Tak každý, kdo pracuje, dobře pracuje, tak samozřejmě je velkým přínosem pro společnost. Dělit to na to, která povolání jsou užitečnější a která méně, je samozřejmě věc, kterou bychom rozhodně dělat neměli. Ale musím říct, že mě vůbec netěší, co se děje ve veřejném prostoru a jakým způsobem jsou v naší zemi snižováni vlastně lidé, kteří pracují pro stát, nebo lidé, kteří jsou placeni z veřejných peněz. Z úst několika politiků v posledních několika letech zaznívalo, že lidé, kteří jsou placeni z veřejných prostředků, jsou lidé neschopní, kteří se nikdy nedokázali postavit na vlastní nohy a podnikat a tedy musí pracovat pro stát, protože jim nic jiného nezbývá. A to je ta zásadní chyba. To je ta zásadní chyba, kterou děláme, že vlastně snižujeme tyto lidi. A přitom ti lidé, přitom se divíme, chodíme na státní instituce, na úřady a pořád si říkáme, proč nedostáváme takovou službu, jakou bychom čekali, proč s námi není zacházeno jako s klientem, proč učitelé nemají takovou prestiž. No proto, protože prostě společnost k ním takovýmto způsobem přistupuje. Já musím říct, že se mi to nelíbí, protože chceme-li změnit fungování naší společnosti a chceme-li, aby ten stát měl pro nás přívětivou tvář, tak potom musíme zajistit to, aby stát a i učitelská profese byla vlastně atraktivním zaměstnáním, aby člověk, který pracuje pro stát, nebo učitel, který vychovává naše děti, aby měl společenský statut, že obětuje nebo že pracuje pro lidi, že vytváří hodnoty úplně stejně jako ten, který podniká. Každý člověk, který poctivě pracuje, je pro tuto společnost strašně důležitý. A já bych si velmi přála, aby to třeba začínalo už na pedagogických fakultách tím, že studovat pedagogickou fakultu nebude vlastně ta poslední štace. Když se teda nedostane někdo někam na jinou vysokou školu, tak aby měl ten titul, tak jde na pedagogickou fakultu. Situace to tak je? Situace se zlepšila, ale pořád je tristní, že celá více jak půlka těch absolventů vlastně nejde zpátky do školství. My je vzděláváme na pedagogických fakultách, ale oni potom nepracují jako učitelé. Já jsem velmi ráda, že pedagogické fakulty v těch minulých rozpočtových obdobích dostali přidáno. Oni dostali mimořádně přidáno na to, aby se zlepšilo vzdělávání učitelů a pevně věřím, že se podaří vybudovat tak atraktivní studijní programy na těch pedagogických fakultách, že skutečně ti lidé budou mít čest jít studovat pedagogickou fakultu, že to skutečně budou brát jako poslání, protože ta společnost jim bude dávat zpětnou vazbu, že to je povolání, které má prestiž úplně stejně jakékoliv jiné povolání. To já bych si osobně strašně přála. Česká národní banka a přijetí eura, náš další tematický blok, do kterého nás uvede rektor VŠE Petr Dvořák. Děkuji, než uvedu, tak jenom bych chtěl říct, že vidím, že budeme mít na Hradě určitě spojence, až budou vysoké školy v budoucnosti vyjednávat o svých rozpočtech, tak to jsem určitě rád. Tak jenom doplním, že dva prezidenční kandidáti, kteří tak trochu připadají v úvahu, tu dnes večer nesedí, tak bych to s tou radostí nepřeháněla. Minimálně se budou tady inspirovat. Nechvalte dne před večerem, pane rektore. Téma další, ano, začněme Českou národní bankou. Česká národní banka je nezávislou autoritou, která má podle ústavy povinnost pečovat o měnovou a finanční stabilitu. Hlavním nástrojem měnové politiky jsou úrokové sazby, ale jak ukazuje i současná praxe, může využívat jiné nástroje, jako například devizové intervence. Vzhledem k tomu, že jmenování guvernéra, viceguvernérů a členů bankovní rady je ve výlučné pravomoci prezidenta, může svým rozhodnutím prezident směřování České národní banky významně ovlivnit. Byť během následujícího období těch změn v České nebo v bankovní radě příliš nebude. Je vůbec správný koncept, kdy prezident má neomezenou pravomoc jmenovat členy bankovní rady? A jaká by měla být měnová politika České národní banky? A k tématu eura, což je pro nás tady skoro téma věčné. Vstupem do Evropské unie v roce 2004 přijala Česká republika i závazek přijmout euro. Ani po téměř 20 letech není jasné, kdy se tak stane. Navíc nyní z konvergenční kritérií splňujeme pouze výši veřejného zadlužení, ale ani toto při současném tempu zadlužování možná brzy nemusí platit. A tak lze očekávat,
že naše nekončící diskuze o výhodách a nevýhodách eura pro Českou republiku bude i nadále pokračovat. Jak bychom se tedy měli k přijetí eura postavit? Kdy by měla Česká republika přijmout euro? Pane Janičku, já nevím, možná byste už nebyl miliardář, kdyby se tak stalo? Nebo ano? No tak vůbec finanční úspěchy RS1 na mezinárodních burzách, mezinárodních derivátových burzách vůbec nesouvisí s přijetím eura a s českou korunou, takže tomu určitě není. Já jsem dělila 25, ale to nevadí. Kdy by měla Česká republika přijmout euro? Co se týče přijetí eura, samozřejmě přijetí eura nebo jednotná měna má výhodu z nižších transakčních nákladů a se snížením kurzových rizik. Na druhé straně jsou všem nevýhody a těmi nevýhody je ztráta suverenity nebo ztráta nezávislosti, ztráta instrumentů, monetárních instrumentů, které má Česká národní banka. A Česká národní banka je výjimečně důležitá instituce, která se blíží nebo která prostě má význam v ekonomii. Je naprosto zásadní. A to, že v současné kritické době máme nezávislou měnu, je podle mého názoru velkou výhodou. Je sice pravda, že teď máme inflaci, která přečila průměr eurozóny, ale to je dáno chybami minulé vlády a situace ohledně některých záležitostí, které zde byly poslední dva roky, ale myslím si, že je velmi důležité, že máme nezávislou měnu a je to zvláště důležité v dnešní kritické době, protože když si dovedu představit, kdy mohou přijít další krize a kdy vlastně i Evropská unie může mít problémy, jsou to problémy severské země versus jižní státy a mít prostě tento nástroj, kurzový a úrokový nástroj je podle mého názoru výhoda. Čili vaše odpověď zní nikdy nebo za dlouho? Moje odpověď zní nikoli v dohledné době, ono to konec konců ani není relevantní, protože stejně nesplňuje maastrichtská kritéria. Z dlouhodobého hlediska si dovedu představit, ale skutečně hodně dlouhodobého pohledu. Pane Fischere, vy jste eury platil několik let v pozici velvyslance, žil jste v zahraničí, po eurech se vám stýská, chcete je v Česku? Děkuji za otázku. Pro mě vstup do eurozóny je závazkem, který Česká republika už dala před několika lety. Dneska nesplňujeme kritéria. Ale na evropský kontinent se vrátila válka. A i měna může být obranným valem, pokud bychom začali přemýšlet nad tím, co by mohlo potkat samostatnou měnu v takové zemi jak naší velikosti. No pardon, že vám do toho vstoupím, ale mám dojem, že jste se eura zastávali ještě před vypuknutím toho konfliktu. Takže ta válka je pro mě dalším důvodem, proč se zajímat o euro. A to proto, že budeme-li součástí eurozóny, budeme se cítit bezpečněji a budeme reálně bezpečnější. Občany České republiky bychom měli poctivě informovat o tom, jak vysoké náklady jsou spojeny s tím udržováním samostatné měny. To také, česká koruna má také svoje náklady. A poslední věc, na kterou jste se ještě neptala, ale která byla v úvodu, a sice centrální banka. A jmenování, já mám za to, že kdybychom připustili, že do centrální banky by někdo, jako například Andrej Babiš, mohl vybírat podle svého gusta ty z pozice prezidenta, ty členy bankovní rady, tak by vlastně hrozilo, že tam bude jmenovat ty, kteří mu pomohou například v rámci Agrofertu usnadňovat práci s dluhem nebo s tou dluhovou službou. Tady bych byl opatrný. Opravdu centrální banka je významná odpovědnost, ve které prezident by měl být obezřetný a vracím se k tomu úvodu, který vlastně pan rektor zmiňoval na začátku. Jenom tady vidím výraznou nonverbální komunikaci u pana Janečka, tak bych mu dala prostor, aby popsal, jak se cítí. Ne, tak já nerozumím tomu, jak by Česká národní banka umožnila nějak relativizovat dluhy Agrofertu. To je fiskální politika. Kdybyste měl k dispozici informace, jak potřebujete například naložit se zadluženou firmou, která má tak obrovský výtlak, jako je Agrofert, tak můžete být vlastně v konfliktu zájmu, to mám na mysli. Pokud byste měl vhled do toho, kdo případně přichází do úvahy
v rámci těch kandidátů na centrální banku. Takhle jsem to myslel. Není tam kontrasignace předsedy vlády? No, já teda souhlasím s tím, že samozřejmě konflikt zájmu dotyčné osoby je naprosto zásadní, ale skutečně to vidím spíš v té fiskální politice. Tak já to možná osvětlím, co pan senátor myslel, a nazývejme věci správnými jmény. Není žádným tajemstvím, že Aleš Michl byl favoritem pana poslance Babiše. Aleš Michl, absolvent Vysoké školy ekonomické, zastával teorii, že není potřeba zvyšovat úrokové sazby, což se samozřejmě panu poslanci Babišovi líbí, protože jeho firmy poměrně dost dluží. A když by se zvyšovaly úrokové sazby, tak to samozřejmě snižuje zisk, protože ten úrok, který se platí, je nákladovou položkou. Na druhou stranu samozřejmě ale platí i to, že centrální banka musí být nezávislá kvůli tomu, že zvyšování úrokových sazeb taky zvyšuje náklady na státní dluh. A pokud se podíváme, jak nám rostou náklady na státní dluh, tak není tajemstvím, že v příštím roce se ta položka může vyšplhat až na 100 miliard korun, což už není nezanedbatelná částka v kapitole nákladů nebo výdajů rozpočtu, byť v těch minulých obdobích to byla částka, nad kterou mohl ministr financí poměrně mávnout rukou, tak tomu už teď tak není. Tak proto je potřeba, aby Česká národní banka byla nezávislá, právě proto, aby vláda třeba nemohla umořovat státní dluh tím, že bude ovlivňovat rozhodnutí centrální banky. Ale já, jestli dovolíte, tak se ještě vyjádřím k tomu euru. Ano, prosím. Když jsem si vzala to slovo. My to euro stejně nakonec budeme muset přijmout. A já jsem pro přijetí eura. Ale přemá to určité předpoklady. Za prvé, nějaká politická strana v této zemi by si to musela vzít jako politický projekt. Žádná z politických stran nenalezla odvahu, aby řekla jasně, že chce přijmout euro a aby stanovila termín, kdy ho chce přijmout. Až výrok teď poslední, paní předsedkyně poslední TOP 09. době. Ale žádná ze stran to neměla, nebo měla to tak lišácky v volebních programech. Když se podíváte do programového prohlášení vlády, tak jasnou větu chceme přijmout euro tam nenaleznete. Nelze zavádět euro v zemi, kdy té měně důvěřuje 15% obyvatel. To opravdu nejde, protože když zavádíte měnu, tak ty obyvatelé té země v ní musí věřit. To je první bod. Druhý bod. 30 let nemáme základní strukturální reformy, které já považuji za předpoklad toho, abychom mohli přijmout euro. O čem hovořím? Hovořím o reformě daňového systému a hovořím o reformě důchodového systému. Za třetí, nesplňujeme maastrichtská kritéria a budeme muset přijít s výraznou konsolidací státního rozpočtu, jinak to euro nebudeme schopni přijmout. Za čtvrté, euro musíme přijmout kvůli tomu, že válečný konflikt jasně ukázal, že investoři na finančních trzích berou českou korunu jako východní měnu. A při vypuknutí toho konfliktu tak Česká národní banka musela výrazně zasahovat a opravovat kurz české koruny. Takže dokud si někdo ten projekt nevezme jako politický projekt, tak si o přijetí eura v naší zemi můžeme nechat jenom zdát. Ten termín roku 2030, který padl, tak já teda musím říct, že je velmi ambiciozní a já osobně považuji za velmi nepravděpodobné, že bychom v roce 2030 platili eurem. A poslední bod, je strašně důležité vysvětlit lidem, že přijetí eura neznamená zdražování. V žádné zemi, ve které se euro zavádělo, tak to nevedlo k růstu cenové hladiny. Proč? Protože ty vlády byly chytré a protože přijali zákony na to, že když se budou přepočítávat ty měny na euro, takže se bude prostě zaokrouhlovat dolů. V žádné zemi se to nestalo a myslím si, že občané potřebují ujištění, že se něco takového nestane ani u nás. Takže kdybyste to asi tak viděla, když ne 2030? No, to vám řeknu, až uvidím ten velmi ambiciozní plán naší vlády, jak bude konsolidovat veřejné finance. Zatím na místo konsolidace veřejných financí bohužel vidíme pokračování trendu nárazu do zdi. A pokud se ten trend jako neotočí, tak si skutečně o euro můžeme nechat jenom zdát. Pane Jilšere?
Sníte o euru? No já už nemám co říct po té přednášce, co tady byla, ale tak zkusím trošku jinak, jako už v základní učebnici snad na střední škole nebo v základním kurzu na politologii, ekonomie nás učili to, že centrální banka musí být nezávislá na exekutivě proto, aby exekutiva nemohla ovlivňovat všechny ty věci, o kterých zde byla řeč, vlastně nějaký svůj vlastní prospěch a naplňovat jaksi politické cíle, které by mohly být pro tu zemi velmi negativní. A to pokušení politiků, si myslím, je velké. Určitě bych zdůraznil to, co bylo řečeno, a to je ten střet, obrovský střet zájmu, který může být, kort teda u osoby, která se chce stát prezidentem, a teď to myslím obecně, anebo u osoby, která hájí nějaké mocensko-ekonomické prostě zájmy a stane se prezidentem, tak tam je to opravdu velký problém. A proto je důležité, aby tím prezidentem se stal někdo, kdo vlastně nemá jakési podezření toho, že by mohl hájit nějaké zájmy, buď to bank nebo nějakých firem, a rozhodoval by o složení té bankovní rady opravdu pokud možno nezávisle na základě erudice a ctil by toto pravidlo. To ale nemusí být vždycky splněno, a proto si myslím, že by bylo možné i otevřít jakousi debatu toho, že by se mohl někdo spolu podílet na jmenování těch členů bankovní rady, a já bych v tomto ohledu viděl možná, že by to mohl být i Senát. Senát, který není vlastně přímo svázán s exekutivou, když tedy se nestane situace, že by byl třeba celý modrý nebo celý oranžový, nebo většina senátorů. Senát se nepodílí vlastně na sestavování rozpočtu a těchto věcí, takže by mohl část těch členů bankovní a členek bankovní rady vlastně mohl by na tom participovat. Ta debata je třeba teď o participaci senátu ve jmenování členů rad do České televize, takže tam bychom mohli hledat nějaký ten systém rovnovách v tomto jména. Čili to je ta první otázka, a euro chcete, tak já to nebudu prodlužovat. Děkuji. Já nejsem proti euru, myslím si ale, že je důležité vést tu debatu, a myslím si, že ta debata ještě nebyla seriózně otevřena, a myslím si, že prezident by ji mohl seriózně vést, tak aby padaly racionální argumenty, a cítím jako velký problém to, co zde říkala paní Nerudová, že pokud jsme v zemi, kde 75% lidí si nepřeje euro, teď můžeme analyzovat, z jakých důvodů prezidentů, kteří zde byli, tak je to velmi těžké a nemělo by se to tlačit na sílu, protože se to může prostě obrátit. Ale je třeba vést racionální debatu, a také by bylo dobré, kdyby se to nějaká politická strana vzala jako projekt. Takže já jsem pro otevření té debaty a i pro nějaké moderování. A tak, děkuji. Děkuji, pane Středulo. První poznámka. Prezident republiky musí respektovat mezinárodní smlouvy, které uzavřela Česká republika, což je i ta, kterou se zavázala, že zavede euro. Takže nemá žádnou debatu o tom, ano, žádnou debatu o tom, zdali ano nebo ne. Druhá věc je, v této chvíli a problémech, které máme v české ekonomice, toto není téma, které bychom měli probírat. Protože doporučuji všem i tady kolegům, prosím, přečtěte si zprávu o sladěnosti, Česká národní banka vydává pravidelně, a to ona taky obsahuje část přílohy, kde jsou náklady. A v tomto případě to by znamenalo další náklady do veřejných financí, přibližně 50 miliard korun. Pro bankovní systém více než 100 miliard korun. To by se samozřejmě pročetlo taky do úrokových sazeb. Takže bychom současnou situaci ještě zhoršili. A to nemálo zhoršili. Takže v této chvíli pojďme se věnovat tomu, v jakém stavu je ekonomika, jak ji pomůžeme z té vážné situace, kde hrozí pokles HDP v příštím roce, kde jsme v situaci, že musíme řešit problém nebezpečí stagflace, a musíme řešit problém, jak podpořit ekonomiku, jak podpořit lidi, jak podpořit firmy, aby to zvládli. To nám euro rozhodně nevyřeší. A tato debata v této chvíli není relevantní. A co se týká toho, kdy a z jaké kondice, prezident o tom nerozhoduje. Bankovní rada o tom také nerozhoduje. O tom rozhoduje vláda, jakým způsobem, kdy vstoupíme do režimu ERM2, jak to bude vypadat a také, jaký bude směnný kurz. Ale z mého pohledu Česká republika rozhodně dostatečně reálně nekonverguje s prostorem, kam se chceme dostat, a už vůbec ne v oblasti mzdové,
A myslím si, že to je jeden z důležitých momentů, jak potom bude vypadat ten směnný kurz a jak politik o jeho výši rozhodne. Já jenom vzpomenu na otázku Slovenska, už tady nepřímo zazněla. Ta byla v mimořádné situaci, kdy směnný kurz byl před rozhodnutím vlády přes 40 korun za euro a potom rozhodli posílení o 20% přibližně na 30 korun za euro a to byl finální směnný kurz Slovenska, kde posílili i tu situaci občanů a bylo to v konsenzu. Ale tato debata teprve musí přijít. Mysleme na lidi a v tomto případě teď nebudeme debatovat o euru, přestože ta debata pořád bude vedena, to je v pořádku, ale pojďme se věnovat tomu, jak pomůžeme ekonomice. To si myslím, že je to hlavní téma. V září loňského roku činila míra meziroční inflace 4,9%, letos v září to bylo 18%. Období vysoké inflace pochopitelně nadále trvá. Česká národní banka na to zareagovala zvýšením úrokových sazeb. Je to správně? Pane Středulo. Já myslím, že teď ta situace je velice citlivá. 7% je přece jenom opravdu velmi vysoké číslo. V této chvíli banky využívají tady tohoto rozdílu k enormní ziskovosti a myslím si, že tento stav není vůbec příjemný. Vidíte rozhodování teď i vlády v možnosti zavedení windfall tax, třeba právě i na bankovní systém, právě proto, že jsou tam mimořádné zisky, které skutečně mimořádnými jsou. Jsem rád, že v této chvíli je bankovní rada velmi stabilní a neposouvá a nehýbe zásadním způsobem se sazbami, ale nebude to jednoduché z toho vystoupit a to období, které nás čeká, bude i pro bankovní radu velice citlivou záležitostí. A jsem rád, že v této chvíli je klid, co se týká sazeb. Budu rád, když se to postupně bude snižovat, ale ještě zdaleka nejsme v době, kdy k takové operaci dojde. Takže já budu rád za ten konzervativní přístup bankovní rady a věřím tomu, že to vydrží i po změnách, které budou v příštím roce a v následující bude už jeden v volební období nového prezidenta a poté teprve dojde k té velké změně členů bankovní rady. Pane Hilšere. Tak jedním z poslání České národní banky je, pokud se nemýlím, když tak mě opravte, jedním z těch nejvýznamnějších poslání je vlastně bojovat s inflací nebo nějakým způsobem inflaci, bojovat s inflací, tak to řeknu. Nevím, jestli je to ten správný termín. A tak, jak jsou teď ty úrokové sazby nastaveny, tak si myslím, že to je v pořádku. Já důvěřuji tomu aparátu, který vlastně Česká národní banka v tomto ohledu má, i analytickému aparátu. Myslím si, že vlastně začali i jako jedni z prvních zvyšovat ty úrokové sazby, postupně se k tomu přidává i Evropská centrální banka, takže je to způsob, jak se teď vypořádat s tou šílenou inflací, nebo jeden ze způsobů, a já bych to viděl jako, že to má smysl. A v tomto ohledu ještě bych se připojil tedy k té windfall tax, myslím, že to je velmi, velmi důležitá věc a jsem za to, aby byla dána i zpětně tedy na rok 2022, protože v krizi, která zde vznikla, nemůžou jít nahoru jenom někteří a vlastně ty nejbohatší a zase ta chudší část společnosti pak v krizi vlastně ztrácí. A tohle bychom měli, já vím, že trošku odbíhám od té otázky, ale tohle bychom měli srovnat, pokud chceme udržet vlastně soudržnou společnost. Pane Fischere. Ústava České republiky pamatuje na centrální banku jednou větou a mluví se tam o cenové stabilitě. A cenová stabilita, to je vlastně nula z hlediska inflace. Teď přeháním, ale je potřeba si to dát před oči. To znamená, z ústavy banka má velmi významnou pravomoc a roli. Nemůže ale na ní být sama. Zkrotit veřejné finance nebo ty veřejné rozpočty, které vidíme s tím obrovským strukturálním deficitem České republiky, musí pomoci vláda České republiky. A tady vidíme, že centrální banka na to nemůže zůstat v izolaci, a ten úkol musí plnit v koordinaci, respektive synchroně s exekutivou. Co se týče výše těch sazeb, tak jak jsou dneska nastaveny, já jsem předpokládal, že ještě porostou nahoru,
a pozoruji s velkými obavami, jak inflace roste i v dalších zemích, zejména v rámci eurozóny. Tam je vidět, že Evropu čeká období, které nebude jednoduché a je potřeba, aby vláda na to byla také připravena. Pane Janečku? Úrokové sazby jsou jedním ze základních nástrojů a boje proti inflaci a zvýšení úrokových sazeb v současné době dává smysl. Na druhé straně jistě nelze očekávat, že je to samospásné, protože samozřejmě ceny z velké části jsou způsobeny i surovinami, respektive energiemi. Co se týče ještě teda té windfall tax, já bych rád upozornil na to, že to je velmi nebezpečné, je to jisté otevření Pandořiny skřínky. Jednak se zvyšuje velká nepredikovatelnost a zároveň je to něco, co lze velmi zneužívat a já rozumím tomu, že jako nástroj opravdu výjimečné krizi to může pomoci. Ale mělo by to být podle mě něco jako skutečně last resort, něco, k čemu se uchýlíme, když opravdu není zbytí. Protože pokud by se to mělo začít postupně stávat standardem, tak by to bylo pro ekonomiku podle mého názoru velmi špatné. Téma uzavře Danuše Nerudová. Tak v ústavě je napsáno, že centrální banka nebo posláním centrální banky je dbát o cenovou stabilitu, což ale není inflace 0%. Centrální banka má inflační cílování. To inflační cílování je pásmo plus minus 2% a mezi odborníky se v tuto chvíli vede diskuze, jestli třeba to pásmo nějakým způsobem nerozšířit. Tak to jenom k té stabilitě cenové hladiny, abychom si nemysleli, že si snad centrální banka myslí, že cenová stabilita je, když je inflace nula. To je prosím pěkně teoretická hodnota. Inflace nula nastává zřídka, kdy někdy nastane deflace, ale bohužel v naší zemi máme většinou inflaci. Co se týká boje s inflací, tak Česká národní banka má dvě možnosti. Má možnosti využívat takzvaný úrokový kanál a měnový kanál. V tuto chvíli se ten úrokový kanál moc nevyužívá, už se úrokové sazby nezdvíhají, ale to neznamená, že Česká národní banka neintervenuje na trzích. Tam intervenuje docela dost a docela dost se nám tenčí naše devizové rezervy a my už vedeme diskuzi o tom, jak dlouho nám ty devizové rezervy vystačí na to, abychom mohli používat ten měnový kanál a nemuseli používat ten úrokový kanál. Já doufám, že vláda pečlivě váží výdaje státního rozpočtu a že si je plně vědoma, že když centrální banka nezvyšuje úrokové sazby, takže by měla centrální bance pomáhat svojí fiskální politikou a neměla by provádět nadměrnou fiskální expanzi, že by skutečně neměla dělat plošné programy, které pomáhají málo všem, ale že by měla dělat cílenou pomoc, něco jako třeba sociální tarif v pomoci s cenami elektrických energií, která třeba není tak nákladná, ale daleko výrazněji pomůže té jedné třetině domácností, které bojují s rozpočtem a které nejsou schopny hradit výdaje za elektrickou energii. Takže je potřeba, aby vláda nezvyšovala tu inflaci, kterou máme doma, tu domácí inflaci. A máme ji pořád vysokou, rostou nám ceny v odívání, rostou nám ceny v restauratelství, ve službách, není to jenom dovezená inflace. Co se týká windfall tax, tak já tady musím trochu ocenit dnešní rozhodnutí vlády, která schválila, že zavede odvod z toho stropování, co je nad. A že tento odvod bude vybírat a aby to nebylo dvojí zdanění, takže ten odvod bude položkou, která bude snižovat základ daně. Je to krok, jak vlastně vybrat windfall tax i od těch, kteří říkali, že odejdou z České republiky a že tady nebudou mít daňovou registraci. Já musím říct, že jsem překvapená, že se vláda k něčemu takovému odhodlala. Ráno, když jsem tady tu zprávu četla, tak jsem si říkala, jejda, dvojí zdanění, co s tím budeme dělat. Ale jsem velmi ráda, že na tiskové konferenci pan premiér hovořil o tom, že jsou si vědomi, že by hrozilo dvojí zdanění a že to bude položka, která bude snižovat základ daně a že skutečně dojde k tomu, že ty nadměrné zisky budou vybrány. Ale musím vám říct jednu věc.
Já s tou windfall tax souhlasím za situace, kdy vláda jasně bude deklarovat, jakým způsobem ty peníze použije, těch deklarovaných 100 miliard, které já si myslím, že nevybere, a jasně řekne, že to půjde do pomoci těm potřebným a že to nebude položka, která se zase jenom projí ve státním rozpočtu, tak jak to bylo dřív. Pane Středulo, vy jste reagoval, respektive chtěl jste. Chtěl jsem reagovat. Jsou tady... Vás poprosím o maximální stručnost. Určitě, jsou dvě poznámky. Ta první, hovoří se o retroaktivitě. V žádném případě, ta je v právním systému neakceptovatelná a včetně daňového, to by taky mohlo ve finále někdy znamenat, že někdo vrátí zdanění někdy do roku 1995. Pozor na to, to má své důvody a jakákoliv zahrávání si s tím je extrémně nebezpečné. Druhá věc, jestli tady se bavíme o windfall tax a o tom, že chce vláda nějaké peníze, tak proč momentálně vyhazuje peníze oknem? Proč teď přijímá zákony, které z veřejných rozpočtu vytáhnou 60 miliard korun? Takže vláda na jedné straně si vypouští vodu z rybníku a stěžuje si, že tam má málo vody, a místo toho, aby ji dopustila, tak udělá to, že povolí znova tu hladinu a ještě sníží další metr. Toto je nezodpovědné rozhodování po všech stránkách. Přesně tímto způsobem tady děláme ten obrovský deficit. Vláda hovoří o 295 miliardách, jako by dělala Baťovu cenu na boty, a přitom už fakticky to se blíží 400 miliardám. Toto je ten problém, který v té ekonomice je, a je fatální už v této chvíli. A vláda místo toho, aby si to uvědomila, tak vymýšlí další věci, které to jenom zhorší. Takže mi upozorňuji na to, že ta situace je vážná. Prezident má být aktivní, ale není možné přihlížet k některým nápadům a chaosu, který to vyvolává, protože to přesně způsobuje tu nejistotu, jak na straně těch, kteří by měli být těmi, co přijmou ty peníze, to znamená pomoc lidem a firmám, a na straně druhé vláda jednou řekne tak, po druhé tak, potom přijde nějaká koaliční strana, řekne jiný názor, a tento neklid způsobuje neklid do budoucna, protože investoři do budoucna nebudou úplně důvěřovat, že je stabilní situace v té zemi, kde chce tu svou investici umístit. Pan Hilšer se chce zastavit. Mě těší, že předák a levicový, teď už můžu říct i politik, vlastně má jakousi pravicovou politiku a kritizuje levicovou politiku pravicové vlády. Tak to jsme se dostali do velmi jako zvláštní situace a asi víme, že ta krize nám všem zamotala hlavu. Rozpočtová politika a důchodová reforma, náš předposlední, možná z časových důvodů poslední tematický blok. Pane rektore, vás poprosím o stručné uvedení, čtěte rychle. Pojďme k poslednímu tématu, téma přijetí eura. To si schováme, to bude za 5 let stejně aktuální v prezidentské debatě, tak se k němu určitě budeme moci vrátit. Ještě v roce 2019 byl schodek státního rozpočtu 28,5 miliardy korun, avšak v posledních letech schodky výrazně narostly na stovky miliard korun a dostali jsme se tak do stavu, kdy výdaje ve státním rozpočtu každoročně významně převyšují jeho příjmy. Že je tato situace dlouhodobě neudržitelná, je už dnes více než zřejmé, ale jaká by měla být cesta k nastolení udržitelného vývoje státního rozpočtu? A připomeňme si, že velmi důležitým faktorem z hlediska vyrovnanosti státních financí je i důchodový systém, přičemž význam nastavení důchodového systému z hlediska udržitelnosti hospodaření státu bude v důsledku demografického vývoje nabývat dále na významu. Je zřejmé, že potřebujeme dlouhodobě stabilní důchodový systém, zajišťující důstojné finanční zabezpečení ve stáří, ale na jakých principech by měl být postaven? Děkuji. Vláda na konci září, abychom byli konkrétní, schválila návrh rozpočtu pro rok 2023, který počítá se schodkem ve výši 295 miliard korun. Vnímáte tento schodek jako přiměřený v době energetické krize a války na Ukrajině? Paní Nerudová. Já ho nevnímám jako přiměřený a musím říct, že jsem zklamaná, protože to, proč lidé volili tuto vládu, bylo, že slibovala, že začne konsolidovat veřejné finance. Já jsem neviděla zatím žádný seriózní střednědobý plán konsolidace veřejných financí. To, co máme z minulého období, není seriózní plán. Jsou země, které dokázaly v Evropské unii, jako třeba Dánsko, skonsolidovat za 5 let veřejné finance o 13% bodů, takže to jde. Ano, máme válku, předtím byl covid, ale máme taky naštěstí Národní kontrolní úřad, který každý rok vystavuje vizitku tomu, jak hospodaří vláda. A podíváme-li se do jejich poslední zprávy, tak tam najdete, že 90% toho deficitu byly výdaje, které vůbec nesouvisely s covidem. 90%,
prostě bylo to, co jsme projedli a vůbec to nebyla covidová pomoc. Takže za mě si myslím, že vláda by měla skutečně velmi výrazně přehodnotit výdaje. Já jsem hovořila o tom, že je potřeba ten státní rozpočet vystavět od nuly, něco, co v biznisu se nazývá zero budgeting. Ne, že ta příslušná rozpočtová kapitola se vezme a oindexuje se a řekne se, tak tolik bylo loni, letos bychom potřebovali tolik, ale že se ty výdaje skutečně znovu od nuly naskládají a dojde k zásadní revizi státního rozpočtu. A že dojde k tomu, že stát bude racionalizovat své výdaje, že se podívá, jaké agendy vykonává, že zatrhne ten rezortismus, který funguje, že zjistí, že některé agendy, například analytické útvary na ministerstvech, sbírají ta stejná data. Máme zákon o sdílení informací, který platí jenom na papíře. Ministerstvo práce sociálních věcí si nezdílí informace s ministerstvem financí a opačně. A to jsou obrovské neefektivity v tom systému. A na ty se nikdo nedívá. A jenom až se vyřeší tyto věci, až je stát schopen vyškrtat ty agendy, které vykonává dvakrát až třikrát, tak potom budeme vidět, jaké jsou skutečné výdaje státního rozpočtu. Teď je nevidíme, protože je tam celá řada neefektivností. Já jsem pevně přesvědčená o tom, že lze nějakým způsobem ušetřit. A pak si prostě musíme říct, že naše ekonomika nevydělává na to, jaké máme výdaje. A to dlouhodobě. Pane Fischere. Rozpočtová odpovědnost. To je přeci téma, které bylo dlouhodobě ve veřejném diskusi v naší zemi a my bychom měli vládě pomáhat, aby se chovala rozpočtově odpovědně. Chová se tak, co nebo ne? Co s tím dělat? Zatím ne. Ten výhled totiž na další roky ukazuje, že vláda zatím nemění úplně kurz a přitom by ho měnit měla. Co s tím dělat? 4-5 nápadů. Za prvé Nejvyšší kontrolní úřad, to je dobře, že o něm mluvíme, ale když se podíváme do jeho pravomocí, tak pravomoc Nejvyššího kontrolního úřadu končí tam, že zveřejní zprávu, o které jsme teďka slyšeli. Tady by bylo dobré promyslet, jestli ta zpráva NKÚ by se neměla stát základem, na základě kterého se potom budou podmiňovat například příští rozpočty pro daný rezort, který prošel kontrolou. Takže posílit pravomoci NKÚ by mohlo být jednou z cest nebo jedním z nástrojů k té rozpočtové odpovědnosti. Za druhé, je na čase, abychom provedli inventuru státu, majetku státu, nejenom těch agent, ale celkového majetku. A připravili se na významnou redukci počtu státních úředníků. To není proto, že bychom je nepotřebovali, ale je to proto, abychom ušetřili. Bez toho se nepohneme dál. Jestli to bude na 10 nebo 20% mínus, to je věc další politické debaty, ke které je potřeba vést opravdu odpovědnou diskusi. Za třetí, u daní a reforma daní, to je můj další bod, je věc, kterou je potřeba dát na stůl. Je celá řada osob u nás, právnických nebo zejména fyzických, které mají hromadu nemovitostí a přitom jsou zatíženy minimální daní. Tyhle daňové prázdniny je potřeba pomalu skončit a pomoci i občanům, aby identifikovali například tam, kde mají trvale hlášené bydliště a ostatní nemovitosti podrobit určitému zatížení daňovému. Z hlediska bezpečnosti státu to je významné, protože tady máme například i některé majitele, kteří přicházejí k nám investovat a ani v těch nemovitostech často nebydlí. Když k tomu promítneme ruské občany, kteří u nás investovali do nemovitostí, máte tady bezpečnostní problém jako hrom, který by se tímto daňovým nástrojem mohl oslovit. Že vás přeruším, ale odbočili jsme od otázky na téma přiměřený či nepřiměřený schodek a paní Nerudová si přála reagovat, poprosím vás opravdu velmi, velmi stručně. Já jenom krátkou reakci. Daň z nemovitostí je příjmem místních samospráv, nikoli v státního rozpočtu, teče přímo do obcí, takže to nevyřeší deficit státního rozpočtu. Ano, pane Fischere? Já jsem chtěl ještě pokračovat. Mohli bychom se podívat na firmy. Vejdeme se třeba do půl minuty. Ano, budu za 30 vteřin venku.
Právě jste se smíchem připravil od 10 vteřin. Některé firmy u nás operují s tím, že mají sídla v daňových rájích. A mohou to být buď firmy ze zahraničí, nebo i naše. Měli bychom se podívat na to, zda tyto firmy třeba mají mít právo žádat o veřejné dotace ze státních nebo veřejných rozpočtů. To bych taky napravil. Tečka. Pane Janečku? Já nesouhlasím s tímto obrovským deficitem. Je teda dlužno říci, že začalo to nesmyslným opatřením minulé vlády, kdy vlastně často ty covidové výdaje byly extrémně neefektivní a mnohé zbytečné, byly to velké stovky miliard korun. A my prostě musíme zásadním způsobem zrestrukturalizovat ekonomiku. Nemůžeme dlouhodobě držet takové vlastně zásadní strukturální deficity. To je obrovský problém, zátěž pro budoucnost, pro naše děti. Reforma se musí stát a je to v reforma v mnoha aspektech, například z hlediska byrokracie a dalších. Takže já jsem v tomto ohledu jsem spíše zklamán se současnou vládou. Pane Hilšere? Tak já myslím, že všichni si uvědomujeme to, že prožíváme opravdu bezprecedentní krizi, způsobenou z nejrůznějších důvodů. A já nechci v tomto ohledu být jakýmsi laciným kritikem této vlády. Nicméně samozřejmě dám také na to, co říkají odborníci, co říkají lidé České národní bance. A to, že tedy to zadlužování a ten deficit, který teď vzniká, že je to vlastně jako také krizová situace. Ale na druhé straně vidíme, že zde je neustále volání po pomoci a vyzývá se vláda k tomu, aby řešila, aby pomáhala. Na druhé straně ty peníze samozřejmě někde musí být, když je někomu dá. Takže je třeba jako zvažovat, kde. Já jsem patřil k velkému, jak ten rozpočet nakrmit a kam ty peníze dát. Já jsem patřil k velkému odpůrci zrušení superhrubé mzdy. V Senátu jsem vystupoval proti tomu, dokonce jsem navrhoval, aby tak, jak to ti politici tehdy říkali, a byla to ODS a byl to Andrej Babiš a ANO, tak říkali, bude to jenom na 2 roky, to vás ujišťujeme. Navrhoval jsem pozměňovací návrh, který toto měl zavést a stanovit, ale nikomu se tehdy do toho nechtělo a ukazuje se, že tohle rozhodnutí prostě vyčerpalo ten státní rozpočet minimálně asi 100 miliard, že jo, nebo 90, 80 miliard ubralo, že to rozhodnutí nepřispělo, řekl bych té nízkopříjmové populaci, dokonce 15% nejchudších vlastně nepomohlo vůbec a pomohlo spíše nám, těm, co jsme bohatší, a to považuji za velkou chybu a to by se mělo také napravit. A o stručnou, velmi stručnou reakci na plánovaný schodek státního rozpočtu poprosím ještě pana Středulu. Já si myslím, že se řítíme do neuvěřitelné šílenosti. Vláda situaci nezvládá, jsou v kooperaci hnutí ANO, ODS a SPD, ti způsobili systémový deficit, teď se na to tady všichni tváří, jako že to, ne vy, ale politici, že to vlastně vůbec nezpůsobili, to je naprosto neuvěřitelné. Tento morální hazard, který provádějí, je prostě šílený a přitom to zadlužování pokračuje ještě dál. Co se týká ale pomoci ekonomiky, ta je nutná. My přece musíme mít schopnost ekonomiky fungovat. Lidi v ekonomice musíme pomoci v tak šílené situaci, jaké jsme. Já v žádném případě nekritizuji otázku valorizace důchodu. Přitom potkáte lidi, kteří jsou samostatně žijící důchodci, paní, která 30 let pracovala ve zdravotnictví, její důchody je ve výši 14 000 korun a její náklady jsou 14 400. Ona přišla s tím, že je šťastná, že manžel ještě žije, protože by už to nezvládla. To přece není možné takovýmto způsobem se k tomu tvářit. Jsou situace, kde musíme ty výdaje dělat. Jsou situace, kde musíme hledat ty zdroje. Ale není možné se skutečně tvářit způsobem, že vlastně to je v pořádku. A dalších 60 miliard na cestě, které jdou komínem. To není možné takto dělat. Musíme se vrátit zpátky. Není možno vrátit superhrubou mzdu. Bohužel. Navíc ona se ani nezrušila, tam došlo k novým sazbám a teď dochází k témuž, jestli se ruší EET, tak se nevracejí sazby na původní hodnotu před zavedení EET a podobně a podobně. A tímto pomalým způsobem ta destrukce pokračuje. Takže co se mě týká a otázky veřejných rozpočtů, ale taky státního rozpočtu, tak situace je
v obrovském průšvihu a musí se to řešit a myslíme opravdu na lidi a na firmy. Jestli je tady mít nebudeme, nebo lidi nebudou mít peníze, tak budeme mít takový problém v ekonomice, že už ho nikdy nevyřešíme. A ty pády, které mohou následovat, nebo dokonce stěhování firmy mimo Českou republiku, mohou ve velmi krátké době následovat. Já vám děkuji. Z časových důvodů teď spojím dvě otázky. Za prvé, jste pro prodloužení věku odchodu do důchodu? A za druhé, jak štědré by měly být valorizace důchodů? Pane Hilšere. O každém z vás nejsem, v podstatě chci slyšet dvě čísla. Já nejsem, velmi rychle, nejsem pro zvýšení hranice věku odchodu do důchodu, nejsem pro to. A ta druhá otázka byla? Jak štědré by měly být valorizace důchodů? Já si myslím, že tak, jak to je, tak je to v pořádku. Děkuji. Tak to vypadá pro mě ideální délka odpovědi, pane Středulo. Jsem proti prodlužování věku pro odchod do důchodu. Musí se napravit situace mezi nízkými a vysokými důchody, protože dochází k rozevírání při automatické valorizaci docela razantní. Musí se najít opatření, jak to snížit a požaduji to, aby se snížil věk pro odchod do důchodu pro těžce pracující, protože si myslím, že toto už vlády od 90. let lidem slibují, ještě to nikdy neudělali. Važme si lidí, kteří mají těžkou práci a umožněme jim, aby měli důstojný důchod a důstojný věk pro odchod do důchodu. Paní Nerudová. Já nejsem pro zvyšování věku odchodu do důchodu a to ze dvou důvodů. První z nich je ten, že poprvé od druhé světové války klesla naděje na dožití v České republice u mužů o 2 roky, u žen o rok a že nám dlouhodobě neroste naděje na dožití ve zdraví. Když bychom zvyšovali věk odchodu do důchodu a neroste nám naděje na dožití ve zdraví, znamenalo by to, že ti lidé budou muset odcházet do předčasného nebo invalidního důchodu a na konci dne pro ten stát by to vlastně bylo daleko dražší řešení, než ponechání té hranice taková, jaká je. A vidíme, že celá řada lidí odchází do invalidního předčasného důchodu už teď, protože v těch náročných povoláních skutečně nejsou schopni pracovat. Co se týká valorizace, tak tam já mám jeden obrovský problém. Ta automatická valorizace je v pořádku, ale mám problém s mimořádnou valorizací. V letošní roce byly ty valorizace 3 a tam se vlastně nevalorizuje ta základní částka, ale valorizuje se jenom ta procentuální částka a to vede právě k tomu rozvírání nůžek mezi těmi skutečně chudými důchodci a těmi, kteří vedou, nebo těmi, kteří berou vyšší důchod. Jenom pro informaci, v naší zemi žije 400 tisíc důchodců, kteří mají důchod nižší než 14 tisíc korun a hranice příjmové chudoby je 14 055 korun. Takže máme seriózní problém. Děkuji. Pane Janečku. Mluvili jsme o tom, že rozpočtová politika musí být zodpovědná. A kromě teda posledních několika let děje se dlouhodobě to, že lidé jsou zdravější a dožívají se delšího životu a to je samozřejmě extrémně dobře. Zároveň lidé mohou být aktivnější i v pozdějším věku a to bychom si měli přát. A já si nedovedu představit, jak řešit dlouhodobé hlediska rozpočty, aniž bychom zvyšovali průměrný, alespoň odchod, věk odchodu do důchodu. Takže já jsem jednoznačně za to, abychom zvyšovali věk odchodu do důchodu, ale tak, abychom motivovali lidi k tomu, aby byli aktivní, aby se starali o své zdraví, aby se hýbali, aby se otočilo to, co tady nastartovali ty poslední 2 nebo 3 roky covidu. A ještě pana Fischera poprosím o odpověď. Naše země potřebuje důchodovou reformu, kterou konečně dáme do procesu a řádně předtím prodiskutujeme a vytvoříme na ní celospolečenský konsenzus. A bez toho, že dáme na stůl také otázku odchodu do důchodu a věku, kdy odcházet, s případným prodloužením to nepůjde. Ten systém dneska není udržitelný, jsme ve slepé uličce a jenom tušíme, jak dlouhá ta slepá ulička bude. Takže pro mě je to spíš součást celkové důchodové reformy a těším se na tu odvážnou vládu, která ji dá na stůl. Mám za to, že je nejvyšší čas. Dámy a pánové, já vám mnohokrát děkuji za vaše odpovědi na ekonomické otázky. Myslím, že si to zaslouží potlesk.
A když dovolíte, tak já jsem si ještě na každého z vás připravila trochu osobnější otázku zcela mimo ekonomický registr. Pan rektor za to nemůže, dokonce vás toho chtěl uchránit, ale nepodařilo se mu to. A vy jste s tímto byli obeznámeni před debatou, takže děkuji, že jste neutekli. Pane Středulo, vaši kandidaturu na prezidenta uvítal jak dosluhující prezident Miloš Zeman, tak bývalý ministr financí Miroslav Kalousek. To je poměrně nestandardní situace, že se tito dva výrazní politici na něčem nebo na někom shodnou. Není to v podstatě podezřelé? Otázka by mohla znít, čím jste oba okouzlil. Může se to tak jevit, ale já myslím, že člověk, který je schopen spojit různé světy, lidi, kteří jsou schopni sednout za jednací stůl, tak si myslím, že je to naopak ocenění, že lidé s takto protilehlými názory jsou schopni podpořit Josefa Středulu na prezidenta republiky a mě to moc těší. Pane Fischere, před minulými prezidentskými volbami jste uvedl, že byste jako prezident nejmenoval homosexuála ústavním soudcem. Nutno říct, že za ten výrok jste se potom opakovaně omluvil. Před měsícem jste pro deník N řekl, že zastánci legalizace manželství homosexuálních a lesbických párů posilují nebezpečí, že, cituji, děti se budou schánět na trhu a že se s nimi bude obchodovat. Konec citátu. Nepatříte s touhle retorikou do jiného než 21. století? Já mám pocit, že jsem v 21. století tak jako vy a jako člověk mám svoje osobní přesvědčení. A to přesvědčení vychází z toho, že manželství rovná se vztah muže, ženy a dětí a otázka, kterou řešíme a která ještě nebyla ani pořádně v zákoně zakotvena, jak dorovnávat práva registrovaných partnerů, že to je politikum, které až bude v zákoně, a já se tomu nebráním, tak se prezident jim také musí řídit. A já budu respektovat parlamentní většinu. Žiju v 21. století a vím, že prezident přísahá na ústavu, přísahá na dodržování zákonů, přísahá na věrnost nebo slibuje věrnost České republice a zároveň vím, že v naší ústavě je svoboda lidského svědomí ukotvená, respektive svoboda slova, svoboda názoru a měli bychom k sobě vlastně hledat cestu založenou na respektu. A já to takhle vidím, to znamená naprosto s respektem. Přistupuji ke každému, kdo třeba má jinou životní zkušenost a kdo nevyrůstal v rodině jako já. Pane Hilšere, vy jste v minulých prezidentských volbách se umístil v prvním kole na 5. místě. Teď to tedy podle toho nejnovějšího průzkumu Medianu vypadá na místo 6. Takže pro vás čím dál tím hůř? Baví vás prohrávat? Mikrofon bych doporučovala. Před těmi 5 lety nikdo nedoufal, že bych mohl mít 9%. Nebo 8,83, abych byl přesný. Teď to 6. místo není tak špatné. Já si myslím, že bez toho, aniž bych vynaložil obrovské finanční prostředky na politický marketing, na politickou reklamu, tak je to docela dobré. Myslím si, že bychom neměli, a já to ještě vyšvihnu, myslím si, že bychom neměli možná až tak moc dát na ty průzkumy, protože mám za to, že i když mohou být často třeba i dobře dělány, tak můžou být určitým nástrojem k tomu, jak ovlivňovat to veřejné mínění a jak dávat těm kandidátům cejchu toho a podívejte se, tenhle to vyhraje, tenhle to prohraje. A jsou země, kde jsou ty volební průzkumy i docela regulovány právě proto, aby nemohlo docházet k těmto manipulacím. Oni to nejsou jednoduché manipulace, jakože jenom někomu zaplatíte, ale to se taky občas stane. Třeba Mirek Topolánek měl v té minulé volbě v jednom výzkumu, který myslím dělal Deník Blesk, nebo někdo pro Deník Blesk, teď si řekneme, řekněme si, jak to asi funguje, měl 17% a pak měl 5%. Takže já rozhodně tu situaci považuji za dobrou
a myslím si, že mám ještě velkou šanci na to, abych uspěl. Volme srdcem. Pane Janečku, vy jste poměrně krátce po vyhlášení kandidatury sliboval, že vás budou podporovat osobnosti veřejného života, influenceři a tak dále, tak se ptám, kde jsou? No tak já myslím, že hodně osobností se vyjádřil na sociálních sítích a začalo to vlastně minulý měsíc, kdy já jsem požádal takovou vlnu podpory a to se skutečně rozjelo a děje se to. A na koho jste tedy nejpyšnější, že za vámi stojí? Tak velmi zásadní podporu mi vyjádřil například Jan Vojáček, to je velmi vlivný člověk, doktor, a těch lidí je skutečně hodně. Nezískal jsem podporu, nebo ani jsem se nesnažil získávat podporu například mezi herci, ale mezi lidmi, kteří mají hodně následovníků, kteří jsou vlivní lidé. Nějací slavíci? U Slavíku se nechci žábat podporu osobnostem tohoto typu. Ale když už se teda narazí na ty Slavíky, tak já bych rád jednoznačně řekl, já si stojím za tím, co jsem řekl na Slavících. Já jsem se vyjádřil očkování zdravých dětí proti nemoci, která je neohrožuje. A to je podle mého přesvědčení by byl úplně ten nejzásadnější hřích vůbec proti principům života, protože každý živočišní druh v první řadě musí chránit své potomstvo, své mláďata. A abychom očkovali svoje děti proti nemoci, která je neohrožuje, z toho důvodu, abychom snížili vlastní virovou nálož, neboli kvůli vlastním strachům, tak to je něco, co je úplně mimo jakékoliv morální parametry. A já jsem usoudil, že to byla prostě nutnost využité příležitosti u pořadu, který sleduje 1,5 milionu lidí, spíše z nižších, méně vzdělaných skupin, abych toto sdělil, tuto důležitou myšlenku. Na blížících Slavících už nebudete říkat nic, už nejsou vaše. Paní Nerudová, vy na nejvyšší post kandidujete bez jakékoliv předchozí politické zkušenosti, nikdy jste nebyla ve volené funkci a vy sama to vnímáte jako velkou výhodu. Důvěru může získat jen ten, který nestraní nikomu, řekla jste před 2 týdny v rozhovoru s Čestmírem Strakatým. Nezlobte se na mě, ale vy znáte někoho, kdo nestraní nikomu? Není to utopie nebo alibismus? Znám tady třeba pana rektora, který nikomu nestraní, protože rektor je a politická funkce. Vy ale kandidujete do politické funkce. No a protože jsem předtím 4 roky byla rektorka a byla jsem apolitická a nikdy jsem nebyla v žádné politické straně, nikdy jsem nikomu nestranila, tak ani teď nikomu nestraním a nebudu nikomu stranit. Konec konců ani v roli předsedkyně Komise pro spravedlivé důchody jsem nikomu nestranila a díky tomu jsem si velmi rychle získala důvěru všech zástupců poslaneckých a senátorských klubů a mimo jiné díky tomu vznikl návrh, který dnes jiná vláda, která tehdy byla v opozici, bude realizovat a kde pan ministr Jurečka jasně řekl, že ho předloží během roku a že bude stát na těch principech, které my jsme v té komisi vypracovali. Takže já to skutečně považuji za obrovskou výhodu, to, že člověk nikdy nebyl v žádné politické straně, je nadstranický. V tom případě doplňující a skutečně poslední otázka dnešního večera, jaký je rozdíl mezi tím nikomu nestranit a nic si nemyslet? Já myslím, že hodně veliký. Rozvést byste to nechtěla? No já myslím, že když bychom se na to podívali, tak nikomu nestranit znamená, že nikomu neposkytujete výhodu. A já myslím, že minimálně dneska jsem tady prokázala poměrně jasné názory na věci. Ne kvůli tomu, že někomu straním, ale protože si prostě myslím, že některé věci jsou špatně pro naši společnost a protože si myslím, že některé věci jsou dobře pro naši společnost. Milí prezidentští kandidáti a kandidátko, děkujeme moc za váš čas a za vaše odpovědi. Do boje o Pražský hrad se vydalo 21 kandidátů. Ministerstvo vnitra všechny podané přihlášky překontroluje do 24. listopadu. O den později rozhodne o jejich registraci a jméno příštího prezidenta či prezidentky budeme znát 28. ledna 2023. Možná to bude někdo z vás, možná někdo z vás z toho klání 25. listopadu vypadne.
nikomu z vás to nepřejeme. Mezitím tedy s dalšími aktivitami, které pro vás VŠE v souvislosti s prezidentskými volbami připravuje, se můžete od příštího týdne průběžně seznamovat na webu prezident2023.vše.cz. Tímto už se s vámi všemi opravdu loučíme. Děkujeme moc, že jste se dnešní večer rozhodli strávit v naší společnosti a mějte se moc hezky. Děkujeme.